Ahoj, lidé dobří. Mám tady propláchnutá kachní srdíčka. Přidám si k ním pyramidku na vývar. Celou cibuli i se slupkou. Kořenovou zeleninu očištěnou, nepokrájenou v celku. Tady mám sušenou smaženou cibulku. Samozřejmě masox. Už je mi to až trapný opakovat. Kdo masox neuznává, tak ho vynechá. Posolím. Přidám moji oblíbenou sušenou zeleninku, která obsahuje i libeček. Raz, dva, tři. A jenom na vodě budu vařit bez předchozího smažení cibulky a zeleninky. Protože ta srdíčka mají na sobě tuku dost a já se tentokrát tomu smažení chci vyhnout. Chci to mít jenom na vodě. Jak říkám, srdíčka mají na sobě tuku dost. Tak, zaleju vařicí vodou. Zapínám plotinku a budu vařit, dokud srdíčka nezměknou. Všechno sakum pikum dohromady. Zatímco se mi tady ta srdíčka vaří, tak jsem si šla na zahrádku pro libeček. Dívejte, a to je jenom špička jedné větvičky. Takovýhle krásný už tam mám libeček. Mám z něj radost. No, myslím, že jsem ta srdíčka vařila už dost dlouho. Začnu, vypnu si plotínku a začnu předsazovat. Tady si vezmu krabičku na tu rozvařenou zeleninku, pokud to bude tu zeleninku vyndat. Co si na to nejlépe dám? No, to srdíčko si brát nechci, jenom tu zeleninku. Srdíčka budu dávat tady sem. Tak pojď. Tak. Tak.
sem. Tak. Srdíčka sem. Ani jsem ten sedník nepotřebovala. Tahle sběračka je luxusní. Teď si k těm srdíčkům dám trochu toho vývaru. Kličky mám všechny rozdaný, tak si to musím přikrýt talířkem. Tak a tady v tom hrnci si uděláme omáčku tím, že prostě znovu zapnu plotínku. Přivedu tvaru. Tady si vezmu malý talířek a ochutám, co to potřebuje. No, já myslím, že zatím nic. No. To si uložím. Kde mám to víčko? Zas mi to někdo schoval tady. Tak. Tady jsem si do slané vody dala trochu mouky a jdeme zahušťovat. Teď tu mouku musíme provařit, aby nebyla syrová. Omáčku mám provařenou. Plotínku jsem vypnula. Hrnec odstavím. Tady jsem si dala na talíř kopeček rýže. Teď mám tady ta moje hotová srdíčka.
srdíčka si přeleju naší omáčkou. Někdo ještě do té omáčky dává smetanu. Já jsem dneska smetanu vynechala. Tady mám tu větev toho nádherného libečku. Tak. Tady máme hotová naše kachní srdíčka. Přiblížím. Srýží jenom na přírodno, trochu zahuštěno, ne moc. A dobrou chuť. Uděláme si spolu ovocnou limonádu. Samozřejmě to, co budu používat, to si každý může obměnit podle svého. Já mám tady zmrzlé ovoce, lesní směs, ale moc lesní to není, protože koukejte, jaký velikánský jahody tam jsou. No a ty v lese přece nerostou, lesní jahody jsou malinký. Nicméně, borůvky, maliny a ty velké jahody. Ještě jedna jahodka a borůvka. A protože to ovoce je hrozně kyselý, tak si dáme cukr. Zaleju, já mám grepový džus. Ještě kousek. A tady mám matonku. Tady mám brčko, tímto zamíchám, abych jsem si zamíchala ten cukr, on se stejně ve spodku usadí a kdykoliv se budu chtít napít, tak si to musím zamíchat. Tak počkám, až se to ovoce usadí, ono ně... jahůdky plavou, ty se neusadí. Máme naši limonádku a k té limonádce cukrářské piškotky a máme mlsání po nedělním obědě. Ovocná limonáda s cukrářskými piškoty. A ještě jednou dobrou chuť.